A tohle je dnešní rekapitulace. Všecko osikový a jeden smrkový hřib. Tak si tak jedem s Laduškou a najednou říká, hele, sírovec. A mrkejte, takovýhle krásnej, ale tady jsme měli být už před 10 dněma. Tady ho je tak, kolik ho je? No, takových 10-15 kilo určitě. Určitě, no. Ale už je vyřízený, tvrdej, to včera to byl daleko hezčí, tady už ho někdo krájel. Takže rozhodně jsme nebyli první. Tady další. Sírovec žluto-oranžový. A je to tady. Začínají nám lišky. Je tady několik set. Všude jsou lišky. Zatím jsou takhle mikromalinký. Vidíme, jak dlouho to vydrží, než to někdo objeví. Tohle je paráda. Takovýhle hnízdečka. Uvidíme. Je to u cesty, myslím, že to někdo vybere. Laduška právě zaznamenala kováře. Možná koloděj, ty tady rostou taky. Necháme ho tu. Právě jsem zavětřil na dálku. Takovýhle ho. O, tady je krásný osikáč. Dalšího tady nic nevidím kolem. Šup, šup. Ten je. Ten je. Takže přátelé, teď co se mi povedlo. Takovejhle krásnej. Teď další tři. Další jeden. A další. Takže 6 krásných křemenáčů. A to jsme na kraji lesa, vůbec si netroufám říct, co přijde za chvilku, jako to. To prostě nemá chybu, no. A je 7:30. A kolikátýho? Pátek, 24. No to je paráda. Krásnej osikáč. Další tři. Břestaník. Dokumentace je důležitý. To tak potěší takovýhle nálezy. No, a to, že jsme teď lítali 2 hodiny po lese a neměli jsme vůbec nic. A teď si přijedeš takhle do takovýhle jiného lesa. A máš takovýhle krásavce. No. To je pecka. A pátek. Večer. To je nejlepší. Nikdy tady nic nerostlo. A jdeme si pro hřiba. Právě jsem detekoval hřiba. Tamhle už ho vidím. A to jsem zvědavý, jestli je pravej, anebo jestli je dubovej, ale on to možná bude i křemenáč obrovský. Ne, je to hřib. To si děláš prdel. Takže smrkovej. Takže přátelé, kolikátýho je dneska? 24. 24. května.
psal jsem do komentářů, že si to dávám jako cíl, najít smrkový hřib. No. Co k tomu říct? Hřib smrkový. Tak to jo. Katio, tady. Krásnej. Tady má jednoho. Tyjo, to tady, hele. Já ti říkám, že tady ten košíček uděláme. Nějaký vetřelec nám tady je na čtyřkolce. No, tak jsem si letos našla první přeměňák. Požranou nožičku, ale je hezký. Paráda. Tak pokračujem. Tak jako hele. Prostě nic. Noha tvrdá. Paráda. Tak to tam zabal a pokračujem. No, no, košík je v autě, s tímhle prostě se nepočítá. Muchomůrka šedivka. Za chvilinku budou masáci. Paráda, už se na ně těším. Sádlo, kmín. Tak to jo. To je kozák, ale vypadá to na hřiba. To je kozák. Kozáček. Co jsi máš? Takže taky prostě, zrovna teď jsem říkal před chvilkou, že jsme nenarazili ještě na kozáka. No jo, je to kozák. Březovej. První letošní kozák březový, pohoda. Ucho jedášovo. Bot covitka bezová, sem na ně chodíme v zimě. Takže budou dosmážit. Krásný. Říkám Ladušce, hele, to je krásný křemenáč. A Laduš říká, hele, tamhle je další. A já, hele, tady je dubák. Kvůli těm tady vlastně jsme, hřib dubový. A našli jsme jenom jednoho. Takže hřib dubový a v dálce křemenáč osikolý. Paráda. A Laduš, už jde na ně. To jdu pomalinku sklidit. No jo, ten je krásný. Dubáček. A toho se nevyplatí ani brát. Ten už je hotovej. Toho tady necháme. Křemenda. To je barva, to je barva. Krásný. Nemám slov. Takže příště, když to tady vydrží, tak se sem budem pozbírat lištičky, kterých tady je strašně moc. A tohle je dnešní rekapitulace u lištiček. Kolik jsem to říkal těch křemenáčů? Všecko osikový. A jeden smrkový hřib. Krásný. 11. 11 kousků. A jedášovo uši.